Sedět tam v té zimě by mi za ten výhled nestál. No. Já bych asi jenom chvilku tam byla, no. A pak se na to vyprdla taky. Jack, I've been watching that TV series everyone's been raving about. What's it called? A hamburger with fries? I expected a charming sitcom like Bon Appetit, but instead got treated to a lousy mix of mediocre puns and gratuitous violence. Nebo takhle, stačí mi to v těch hrách asi, no. Takové výhledy. Another satisfied customer. Unless it's Bill's. Proč si ty brýle nenecháš na tom obličeji? Jo. No, vejdi. Tak. Heroin, tak, přesně 205. Podáme balíček. Ale tam mají domeček na stromě. Jo, taky jsou mimo město, tak jim tu nechám zmrznout balík, proč ne? Tak. Tady, to můžeme zase po cestě zpátky, takže vezmeme ty obálky tady. To byly další baterky, já si taky myslím. Je to tady nebo tam vedle? Vedle. Aha, takže tady je to. To nejde poznat. Dobře, možná ne. Zas to fáro tady. Tak, pojď. Aha, on nastoupil. Skvělá práce. Asi nemám úplně nejvhodnější zaparkování, že? Tak, dobrý. Už zase. Pěkné písmo. Co ty tam, Čunťo? A už to letí ten pták. I s poštovní tou, viď? Chtěla jsem říct obálkou, ale malem jsem řekla schránkou. Schránku nevím, jak bys tahal. Co pak, ptáčku? Jak se máš? No. Zvířátko. Čunťo. Čunťa. Tak. No, čau šéfe, jak se máš? Lake Road, že jo? Už mám zase... Jejda. Dobře. Broučku, neolizuj tu webku, děkuji. Prdlavko. Tady máš balíček. Tady máte další těžký balíček. Ukaž, převezmu to.
guilty enough as it is. Víš, i tak se cítím dostatečně vinný. Week in and week out. Jo. Ale to je prostě práce, That's the Bene. job, Ben. Neither snow nor rain nor heavy packages Stay these couriers from the swift completion of their appointed rounds. I'm serious though. If you don't mind me saying, you're getting up there. Ever think of hanging up the old coat and bag? Nemůžeme všichni mít dcery, které půjdou v našich šlépějích. Hey, we can't all have our daughters follow in our footsteps when we retire the way you can. Well, that's true enough. Son of a gun. Is the engine parts for the news van? Didn't expect them to come in so soon. Takže opravíme už to, nebo my ne, ale on opraví, moment. Už má součástky na opravu té dodávky, té televizní. Tak ti to nechám. I'd better leave you to it then. Yep. With any luck, that thing will be up and running before the end of the day. Neuspěchej to. Hey, don't rush it, Ben. Remember, you're getting up there yourself. Yeah, I know. Now get going, you old timer. Trucoval 2 hodiny a pak přišel na to, že nechat se svléknout od lidí není na krajtícti... Počkej, co? Krajtícti utrhání. Dobře. Takže už jenom zpátky jedu, OK. Ptáku, čo robíš? Tančíš? Pojď co? Tak, odevzdáme dopis. Jo, přesně takhle jsem to chtěla udělat. Koukám na minimapu a nevím, kam jedu. Dělá ptákoviny? Jo, to je mu podobné, ano. Nastup. Tak. A poslední balíček. Main Street. Part and parcel. Tady naše sympatická Nancy. Ah, there you are. Could you bring this box over to the diner? And if they ask, there's no discount. Proč ne? Sure, why not? Thanks. And remember, no discount. Roger that. Dobře. Tak já zase jedu. Ptáčci, nechte se. Mám to zavést do bystra a říct, že tam nebude žádná sleva. A prachy si můžu nechat určitě, že jo? Chlapci, neserte se. Já vás vidím.
Se zase k sobě přibližujou. Olek. Nech toho Morgana. Ježišmar. Oni se střídají v tom, kdo koho nahání. No, dobrý. Tak. Hi, Thomas. Nazdar. Please tell me that's a big box full of snacks from the general Asi store. jo. This is a big box full of snacks from the general store. Ale beze slevy. But without a discount on what's inside. No discount? Beze slevy? Carlisle really trying to charge me full price Opravdu po for mně chce snacks that are about to plnou go past cenu? their expiration dates? Yikes, that would be pretty sad. Yikes, forever, I can't přesně. believe people could be like that. That heartless creature. Ale no tak. Maureen, easy now. No taky asi She sotva just vyžije. drives a hard bargain. Pardon my French, Thomas, but she always manages to drive me up a wall. I'll stop bothering you now. I'll think of something, don't you worry. Dobře. Tak jdem zpátky. To kdybych věděla, tak to tam dovezu rovnou, no. Jsem myslela, že to nechám nakonec a nakonec tu máme zajišťku. Tak zpátky. A na poštu. Jako u kámoše želvy nahání se, aby jedna hryzla druhou a pak tam kamínky dělají bordel. Jo, takhle. Jo, takhle, jo. Ježiš. Ale neublíží si, ne? Nebo jo? Naštěstí ne, jo. Tak, zaparkujeme. Hello, Thomas. Ahoj, Bev. Co tě sem přivádí? Hi there, Beth. Ona mi veze asi dáreček na rozloučenou, I nebo? saw you arrive just now, so I decided to venture across the road with a minor request. Dobře. Jasně, co pro tebe můžu udělat? What can I do you for? It's just one small thing, I promise. To je jenom and- maličkost. Well, I suppose you can see what it is. A first gift to the little one, you see. Aha, since ona Christmas posílá in Georgia dáreček fell through. vnoučeti. It just needs an address and I'm not sure where to put it. Could Aha. I leave this Neví, with kam you dát so you can adresu make sure přesně it na gets where it needs to plešáka go? zabalenýho? I have the information right here on an old envelope. It's the return address in the top corner. Of course, Beth. I can understand that labeling a package like this can seem daunting. Může to být Here, just matoucí, do no. that to you. You're a real gentleman, Thomas. Thank you. I have a stack of returned holiday gifts that Co need tam sorting děláte? before I close. A je. Jdu sebe šijou zobákama. Ale Morgan si u toho povídá, tak asi dobrý. Nevím. A zase. Olegu. Sklidni hormon. Je zase, to jsou držky. No, dobře. I've handled many a Postaráme se o strange to, dobrý. parcel in my day. Not to worry. I'll take care of it. Thank you, Thomas. Truly. I'll get the postage to you later. I Není to ten promise. medvěd, co jsme dali Oh, kočičí and paní? please Ne, tell to je Emily trošku I have a menší, mi great přijde. idea for this Sunday's girls' Ale jinak night. jo, to bude It's a podobný plišák, surprise. no. Bye now. Sure. Enjoy the rest of your day. OK. Tak jsme doma. Zase zvoní telefon. Hi, Meredith. It's us. Your dad is standing right next to me. Hiya. Hi.
Neměli byste být teď už v bistru? Jo, akorát naskočíme do auta a jsme tam. Ale máme pro tebe vzrušující novinku. Ale prvně, jaké máš Vánoce? No, pracovala jsem. Já a Tez jsme si udělali nějaké jídlo. Měli jsme super večer, díky mami. Tak, co je teďka ta novinka? OK. Takže tvůj táta a já poletíme do Floridu v září. Opravdu? To je úžasné, mami. Tati, jsi taky nadšenej? No jasně, že jsem. Nebojíš se letu? Meredith, don't make it worse than it was. Meredith, nezhoršuj to. OK, super, Marťo. Hey, don't give your old man such a hard time. Nevím, co říkat. Chtěl bych překladat zvířečí řeči z Arabely. Já radši ne. Kdo ví, co si říkají ti dva? Kdo takhle telefonuje? No jenom oni, aby slyšeli dceru, víš, oba jako. You're right about that. Your dad will go and get the car warmed up, right, honey? A vlastně je řada na tobě. Actually, it's your turn to do that, Em. I'm sure you guys will figure it out. But have fun anyways. Bye. OK. Tak jedem na oslavu do bystra. Moc lidí tu není. Byl jsem fakt hladovej. Takže to někdo musel udělat. Dekády? Z toho mám pocit, že jsem starý. Neříkej to nahlas. Jo. Okay. But we're not young anymore. Už nejseš nejmladší. Můžu to říct? Good evening, you two beautiful people. Ready to order? Or should I just write down pancakes for lovely Emily and a T-bone steak for Big Thomas here? Well, Maureen, your intuition never ceases to amaze me. It sure is pancake time for me again. Že bych si dal něco jiného? Dáme si něco jiného. Dáme si taky. Teď jsme jich v tom udělali bordel a příště, až budeme objednávat, tak nebude vědět, co od nás čekat. But Beth making surprise plans and this Florida trip landing in our lab got me thinking a little bit. If we're getting close to being able to do whatever we feel like doing, does that mean we should stay in PO forever? Měli bychom tady zůstat věčně, to je otázka. Florida rozhodně zní jako pěkné místo. Jo. Lots of fishing, no ice. The warmth is the main selling point for me, I must admit. Takže tam bude teplejc, jí to prodává. Jo. Těším se na výlet na Floridu. It's a perfect opportunity to test the waters. Wasn't it nice the way Meredith reacted to the news? Although I'm sure she's a little envious. Jo, kdy naposledy měla nějaké volno? Naše dcerka.
Okay, folks, while Ashley's busy in the kitchen, it's time to fill Moe in on a few details. A little birdie told me you two were off somewhere fancy. Už se to rozkřiklo všechno, že pojedeme na Floridu, super. But I'm sure you've also heard it's Florida in September. Florida in September. Oh, imagine that. Oh, I'm so Jsem za happy vás for tak you two. ráda, to zní skvěle. Byla jsi někdy na Floridě? Have you ever been to Florida? Are you offering your ticket to me? Nabízíte mi snad své letenky? To je o tebe hezké, Tomasi. Nice try, Maureen. Nice Pěkný try. pokus. But the only one sitting next to me on that plane is my man. Are you totally sure about that, though? I heard that a certain Walter Morgan will probably not be very lenient with holiday requests no to jo, no. office employees. Morgan His bark is always spíš worse than his bite. štěká než Walter kouše. Morgan gets in the way of that, I'll get in his way. Něco tam říká vzadu Ashley, výborně. Oh, that means dinner's almost ready. Jo, rozuměla jsi, dobře. See, things like this. Já ani They omylem. bother me sometimes. Maureen's a sweetheart, but it's almost impossible to have a private life. To jo, no. Je to. That sure is true. Je taková, že se hodně míchá do osobních věcí. Bylo by pěkný se podívat někam, kde nejsem pošťák. Would be nice to walk around somewhere without everyone calling you mailman. That's a good thing about working at the motel. Most of the people I'll never see again. Oh, Maureen's heading this way again. Okay. Let's just enjoy our lovely dinner together, shall we? Jasně. Shall. Už jem si véču. Mohl bych sníst koně. I could eat a horse. Look alive, folks. 2 plates of the good stuff. Ona se taky říká, ne? Něco podobného, ale nevím co. Jasně, Luďko, měj se pěkně, dobrou noc. Tak, výborně. Už nám někdo volá zase, nebo ne? Ne. Oh, Thomas, my dear sweet husband. The one and only. No autographs. Oh, the sweetest man alive. Always prepared to help out Přestaňte anyone se who to. asks for a favor, even on his Sunday off. Tady nevím, jak to nazvat. Hrdičkovat. The motel called, and well, the TV crew would very much like to rent some movies from the Flick Shack today. But Okay. I couldn't just let poor little Angie ferry them over in this weather. So No. Takže jsi slíbila, že to udělám já? bingo. Would you do Takže it, jdu vyzvednout please? kazetu, jo? Nebo co tu dělat ještě dalšího? No, měla jsi dost toho na práci, tak So busy lately. to udělám rád. Oh, thank you so much, darling. Tell you what, I'll make some extra tasty snacks for your poker Udělá night pro nás tonight. svačinku How's that? navíc. Výborně. It's a deal. To zní skvěle, chce nás vykrmit. Thomas Weiss says I live and breathe. What in tarnation are you doing out Co and tady about in děláte? the mail truck Takhle on v a neděli. Sunday? S poštovním vozem. Husa potřebovala protáhnout nožičky i křídla. The goose needed to stretch its legs. Or wings. Nebo křídla. The goose is the mail truck, by the way. Lori Young named it that. Lori ho tak pojmenovala tu No, but dodávku. seriously, you've come to pick up some movies for the KNW6 crew, right? Jsi dobrá v hádání. You're uncannily good at guessing. Your wife called ahead. No, volala žena, no jistě. Rád to pro Emily udělám. Happy to do it I for pro Emily. tebe. And for you. And for the TV crew. Parts of it, anyway. But first things first. No. So, what's the hot gossip on these out of town? Ne, už zase se tady povídá o nás, že pojedeme na výlet, že? Nebo o nich mám mluvit? Můžem There's asi Gabriel mluvit do Serrano, všech, nevím. who's the sound guy. Zvukář.
mám říkat, že má crush na tu Ilzu? Jo, proč ne? Už je stejně v životě neuvidíme znova. Yeah, that may well be mutual. What about the rest? Co zbytek? Ilza, Richter is their producer. producentka, sarkastická, připomíná mi mou dceru. Competent, sarcastic. She kind of reminds me of my daughter. Well, then I'd like to meet your daughter Ráda bych someday. potkala někdy Because Ilsa vaši I've dceru. met. Came into the store yesterday asking about PO and whether I liked it here. Okay. Cute as a button, that one. And only in town for a couple days. Perfect for a girl on the rebound. Shame she's into men. One in particular. Jsi si jistá? Are you sure? How do you figure? The way her eyes lit up when she mentioned that colleague of hers, Gabriel. Aha. Trust me, a girl knows. So anyway, let's get down to brass tacks. According to Emily, our intrepid reporters have 2 rooms Mají 2 equipped with pokoje. VCRs Ano, between s them. přehrávači. One for Connor Price, Pro KO Connora Double Price, Six, ano. A and one for Ilsa Richter. pro Ilzu. Great. I know Dobře. what we should get for Connor. A co jim mám teda? Já mám vybrat, co si mají pustit. Tak tohle. All the president's men. That should give him some inspiration. Great idea. But Connor's already made his Aha, pick. Connor už si vybral? Octopussy. It says it's James Bond's all-time high. I guess Okay. they forgot about that time you went to the moon. A Fine Ilza? by me. And what did Ilsa choose? That's where we come in. Co si vybrala? No, See, she wants us. jo, ona to chce, ať pick the vyberem movie she'll film, be watching with na her který by se colleague mohla Gabriel. podívat s Gabrielem. Thomas, she wants us to pick the movie Tak to nevím. she'll be watching Tak with vánoční barel asi. Gabriel. Nebo já nevím. We can play matchmaker by picking something romantic. Já nic romantického bych nechtěla čumět s chlapem, ale... Guide Cupid's arrows, so to speak. After all, 'tis the season. Nevím. For a little post-Christmas magic? Maybe. You and Emily are regular customers, so you know what I have available. No, So, which film will it be? jaký film mám vybrat? Trading Places, What About Scarface? Scarface? Jo, What vedem about Scarface. Scarface? I know I enjoyed that one. Thomas, that's not a To romantic nevadí, že to movie. není romantické. Je mi to docela, nebo jako, není mi to příjemné hrát si tady na nějakýho dohazovače. Uncomfortable playing matchmaker. Let these crazy kids figure it out on their own. I suppose you're right. It was fun while it lasted anyway. Anyway, I'd best be on my way, getting these to the motel. Yeah, thanks for doing this, Thomas. My car, much like myself, is not built for snow. Say hi to Emily. Will do. Bye. Pozdravuj, Emily, budu. Dobře. Tak dovezem kazetku do motelu kazetky. Jo, počkej, to je její auto. Kde mám to svoje? Jo, tady. Podepisuji já taky s chlapem, ne? Pěkně, pěkně. A s ženou nemáš problém, jo? A někdyž je to totální slátanina, romantická. Vždy se dá usnout? To je pravda. Líška! Už zase. Tady toho blbouna předjedem. To prostě nezatáčí. Nevadí.
sněží. S chlapem se usnout radši. Hlavně, že čumím zase do chatu, že? Radši nedá? Já nevím, to záleží asi. Pardon. Tak, jsme tady. Kdo ví, co mi zase řekne ten zrzek? Měl by tam být on, když naše manželka má volno. Aha, takže to nemám naložené v autě. Doufám, že to mám u sebe každopádně. Special delivery. Speciální dovážka. Filmy. Movies from the Flick Shack. Right. Well, great Jasně, news. You get to play belated skvělá Santa novinka. yourself. Room Co? 6 for Richter. Budete si muset zahrát sám na Santu. You're welcome. Dobře. A on hraje teda, nebo? Asi bez zvuku zatím. No, musím po schodech. Movie delivery for segment producer Ilsa Richter. Yes. Aha. Excuse me, Mr. Price. Myslel jsem, že to je pokoj Ilzy. No, that's room 9. Ne, to je devítka, ale nevadí. Máte moji bondovku. A jo. Here it is. A nezapomeňte být hodnej a přetočit. You know, Moore's an even better 007 than Connery. He just oozes that classy British wit. Thank you so Mě much. to necpi. Jaký jsi nadšený. Což mi připomíná, že jsem zvědavá na bondovku hru od vývojářů Hitmana. Tak, a do 9. No, aby to nemusel přetáčet ten další. Movie delivery for Ilsa Richter. Yay. Good to see you, Thomas. Já vás vidím, Tomasi, takže jaký film jste mi s Angie vybrali? Tady máte. Scarface. Heard a lot about this one. O tom jsem slyšela dost, to by mohlo být zajímavý. Je to jízda, užijte si to. Heck of a ride. Enjoy. Oh, and speaking of saying hello to my little friend, No. on your way out, could you give a quick knock on Gabe's door, just so he'll know it's movie time? Dobře. Number 2. Ve 2 je, OK. Great. See ya. Tak jo. Super. Můžeme říct, ať se jde koukat na film. Bomba. Všechno to tady oddřu, nevadí. Nebo oddřu, to už záleží. Gabriel Serrano, dáma z 9 si žádá vaši přítomnost. For an evening of home cinema. Thanks, Thomas. I'll be right over. Díky, Tomasi, budu tam hned. My work here is done. No, má práce zde končí, tak dobře.
Tak jedem. A už jsme doma rovnou, nice, nemusím jezdit nikam. Okay, Ben. Question for you. Jo. You have that ace or not? Jo, my hrajeme pokr. You don't have to say yes or no. Just say anything. All I need to hear is one word from you to know if you're bluffing. Nothing? Not even a twitch or a blink? All right, I'll do the talking. Twitch, tady, I'm all in. Twitch. Call. And he just instantly calls me. Great. I don't even need to see your hand. Well played, sir. Thanks, Jack. You got unlucky there. I don't know. I just don't have the patience. Jestli se budeme dělat na karty, tak absolutně netuším, co znamenají. Ain't gonna change that. Hey, Thomas? Why are the curtains closed, by the way? Last time I checked, home games are legal. Protože mám zataženo a kvůli... Bude to lepší, kdyby na tohle odpověděl Frank, přesně. It's probably better if Frank answers that question. I sure can. Walter Morgan's on my tail. Jde po mně Morgan, takže se potřebuji zůstat nenápadný. Už zase Morgan. I hope you didn't put lady's underwear in his briefcase again. And please tell me you stop putting dead rats in his exhaust. The classics. No, I didn't prank him at all this time. Ne, tentokrát jsem mu neudělal žádný překvapko, žádný vtípek. Ale doslechl se o mém ohňostroji. Nemyslíš si, že blafuje? Bavám se, že ne, Tomasi. Potřebuju plán. Co se tak na všechno vyprdnout a dělat věci legálně, ha? Just that there's a guy fitting my description. What are you getting at? I might have a little plan. Máš malý plán? But let's first play a few more hands. I'm down almost $30. Jo, dobře. One sec, Jack. Frank, I'm curious. No. You know Walter Morgan has a few reasons to dislike you? Má pár důvodů, proč tě nemá rád. Ale proč ho nemáš rád ty? Nemůžu říct proč. Sure, Frank. My lips are sealed for once. Dobře. Ahoj Honzo, kdy se můžeme zase těšit na nějakou hororovku? Celý rok furt, netuším, kdy bude nálada zapnout něco, ale letos je určitě v plánu zopakovat Medium od Bloober týmu. Aliena si dáme. Dáme si Evil Whitney. Kupu kratoučkých věcí. Uvidíme. Možná zítra něco rozehrajem. Jestli tohle se nám povede dohrát, teda netuším. Tak. Nevím, jestli pro tebe můžu držet další tajemství, Franku. Frank, I'm not sure if I can keep another secret for you. I'll just go to the John. Fair enough, Thomas. I can't blame you. Chápu, Tomasi. All right. So this one time back in the summer of '69, it was before I started working in PO. There were a couple of pesky stray dogs wandering around HQ. I say pesky, but they never really hurt anyone. Just got a little excited if you walk past them eating a sandwich or whatever. Can't blame them, huh? They were hungry, even though I fed them every now and then. Morgan found out, of course, and after one complaint too many, he took matters into his own hands, or should I say, feet. He lured a couple of them behind his car, and before I knew what was going on, it was too late. I heard a loud and gut-wrenching howl. I saw two dogs run away, and Smokey, my favorite one, limped after them. It's the last time I ever saw those sweet dogs. Then Walter Morgan looked me straight in the eye with a smug grin on his face, and he said, "This is how you do a proper job, Frank." I can still see that grin when I close my eyes. Okay, that does it. Walter Morgan is now on my eternal shit list. And I'll make sure the rest of PO knows about it. What a despicable human being. I can't believe he did that. Well, he didn't. I was joking, of course.
Dlouhé délce? Ani ne. Ta hra má 6 hodin. Asi délcečko bude poloviční, tak je to tak akorát. V rámci velikosti celé hry. Já si myslím, že to bude končit tím Silvestrem. Okay, folks. Ante up. Here we go again. OK. Jenom je to takové prostě pomalé, tak se to táhne, no. Co je ještě vůl? Co tam děláš? Schováváš se před Morganem? Jo. Aha. No, máte malý plán. Jsme si jistí, že Morgan bude brzy pryč? Dobře. Já se do toho nechci ale zaplítat už do ničeho, osobo. Tak, objedem to tady. Tak, OK. We're starting this week with a warning from Lucinda. P.O. positive or pet peeve? Hi, Jack. KNW6 TV crew's filming in P.O. yesterday with Connor Bryce. As a big fan, I just had to ask him for an autograph. He asked me for my name. Lucinda? But he kept calling me Linda. Aha. Even after I corrected him twice. Isn't that just Už ho rude? pomlouvají, že řekla jsem mu, jak se jmenuju 2krát a on si to stejně nezapamatoval. Opravila ho 2krát. Lucinda a říkali jí Linda. Aha. Tak. Přestaň to komentovat, že to je vánoční dárek. Není. Možná je. Tak. Nikdo není doma, že? No jistě. Another day, another dollar. Aha. I'm starting to sound like Frank. To jo, no. Tak. Couvneme si. To je tady? Asi jo. Dobře. Another satisfied customer. Unless it's Bill's. Tak. Kde to je? Tady podle minimapy. Já to teda osobně nejsem schopna odhadnout, ale dobrý. Tak, další pošta. No, brejle si na to vem. Tak, dobré. Každopádně bychom měli zase, jo, aha, já to musím asi tady, že? Z této strany. Pomalu začít zase koukat na herní trailery, ať víme, co bude vycházet zajímavého, ať si v tom děláme pořádek trošku. Tak. Protože já nějak furt nevím, jako co letos má vycházet, nějak ultra super, nebo ani nemusí to být nic jako velkýho. Máme samozřejmě ty seznamy napsané v rozvrhu, ale nějak o ničem nevím teďka brzo v dohledné době. Já vím, že Stalker a i ten Indiana Jones vypadá dobře, a i Hellblade, ale já až tolik nejsem teďka na ty velké hry. Chce to spíš něco kratšího.
tam seznamy těch věcí, co chci doplnit, co chci zopakovat a co vyhlížíme takové menší, jako no. Tak občas projdem, jestli už někde není datum vydání. Třeba u toho Madness Madhouse nebo u Luto, Lazaret a podobně. Il. Na to jsem ultra zvědavá. Nevadí. Jdem. Aha, oni tady zaparkovali ti z té televize. OK, tak to asi s Buřtem mají nějaký rozhovor nebo něco. Okay, are we rolling? We're rolling. We're rolling. Okay, let's get this in one. I'm freezing my ass off. Mrzne mu prdel, říkal. When Chekhov saw the long winter, he saw a winter bleak and dark and bereft of hope. Yet we know that winter is just another step in the cycle of life. In the summer months, this lake is bustling with activity. Ty zvukaře musí bolet ruce, že? Fishermen cast their rods. The tourists plunk down hard-earned cash to rent a boat and spend a delightful sun-soaked day on the water. Not so during this particularly harsh winter, however. Now the watery heart of Providence Oaks finds itself completely frozen over. No, that won't do as an analogy, because now we're sort of implying the residents have grown cold-hearted during the winter. Doesn't work, doesn't scan. Yeah, and what was with that Chekhov stuff? I don't get it. Chekhov? Like from Star Trek? All right. Let's try something else. Dobře, vymyslíme něco jiného. Wait a minute, Mr. Ne, já nic dělat nebudu. How's it going? Nic neříkej, je to nahrávaný všechno. Mě si nevšímejte, nechci vás rušit. Don't mind me. I wouldn't want to interrupt. Hey, listen, how about I ask you a couple of questions? Tak kdybych se vás zeptal na kameru na pár otázek, jenom něco jednoduchého kolem města. No tak jo, budeme v televizi, proč ne? Aspoň jim pokazíme záběry, když už nic jiného. Zaplníme film a tak. Let's go. All right. This is His name is Thomas. Samozřejmě, že to zapomněl. I knew that. Thomas and I go way back. Aha. As the local Místní pošťák. truly countless years, Aha. Thomas Weiss knows Providence Oaks like he knows the back of his own hand. So, Mr. Weiss, how would you characterize this? Jak byste charakterizoval tohle malé studené městečko? To je těžký. Oh boy, that's a tough one. Ať už jste noví ve městě, nebo ne? On mi nedal ten mikrofon. No to nevadí, on má ten směrovej. This gorgeous little lake town of ours. Cannot be summed up in a single soundbite. But one thing's for certain. Dobře. When the low winter sun hits that shimmering water just right, you realize. Že toto nejkrásně. No, dobře, že to je. Providence Oaks is breathtaking. Breathtaking je to. And you'll know what will always ring true is. Tohle je domov. This is home. And cut. That's so sweet. Děkujem, dávalo to smysl. But sweet. I know I've got goosebumps. Yeah, that went well, kind of. Now let's scout out the establishing. Já už bych šla poštu odeslat na sklé, teda doručit. Gabe,
You can take 5. My advice would be to take those 5 in the van to reduce the risk of any further ass freezing off incidents. Noted. Thanks, Ilsa. Dobře. Ach jo. No, oni jsou tam teď. Nebo ona jenom točí tam něco asi. Dobře. No, možná se mu tady začíná líbit. Panu Priceovi. Doručíme dopis. No jo, zase pěkné písmo, já vím, pojď. Můžeš trošku zrychlit? Ne. Mr. Weiss, Thomas. Co film, jak dopadl včera? Co se děje, Gabrieli? Well, we'll be ringing in the new year right here in Providence Oaks. Aha. My mom is shipping over my tuxedo. Can you make sure it arrives okay? She says she clearly marked the package Serrano Room 2. Okay. Of course, mailman's promise. Dobře. Nějaký důvod, proč chcete vypadat nejlíp? Any particular reason you want to look your best for New Year's? Na nový rok? Yeah. Jo, možná. There is something else I wanted to ask you. Chtěl jsem se vás ještě zeptat na něco, jsem zvědavý. Jak jste zbavil, asi spíš zbalil svou ženu. No, že jsme si ji vyhlídli na střední škole. Tak to řekni. It's pretty simple and cliched. She's my high school sweetheart. I took her to the fairy tale dance. Vzal jsem jí na tanec, vyzval. Under the bleachers, and the rest is ancient history. A zbytek je prastará historie, příběh. Chcete vědět, jestli máte šanci u Ilzy? Chcete vědět, pokud, no jako jasně, jak udělat další krok s Ilzou? No, to je mezi váma dvěma, jo, to zní nejlíp. Do toho mi nic není, je to mezi vámi. Ticho! Já jsem ji nezmínil. Ale jo, jsem v tomhle strašnej. Vypadáte jako moudrý muž. Opravdu si cením vaší rady. Já jsem žádnou radu nedala, nebo dáváme teď, aha. Jít do toho, být profesionální, nasledovat své srdce, jít do toho. Rozhodně. That's the best I can do. All done. Hey, Tam, že jste to všichni what are you two schmoozing about? slyšeli. Přesně, pošťák tohle nikdy neřekne. Excellent. Now start the engine, Gabriel. We're rolling out pronto. Man alive, it's cold today. On it, Mr. Price. Thanks, Thomas. You've been a huge help. To nevím, jestli vám to klapne, no uvidíme. Will do. Bye, folks. Mhm.